Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u siderického kompasu na měsíc říjen. Teď jsem musel zapřemýšlet, protože připravuju tyhle siderické kompasy o něco dřív než obvykle, protože mě čeká taková milá povinnost v září. O té třeba někdy ve čtvrtečním dopisu. Pokud neodebíráte čtvrteční dopisy, tak šup na moje webové stránky a tam to uvidíte v menu, čtvrteční dopis, vyplňte, zaškrtněte a můžete je dostávat taky. Tak, ale siderický kompas a nás tento měsíc někam zavede a kam, to nám poví andělé hvězdného Avalonu. Ty nám dají téma pro společné, pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Ten má 13 znamení, je tam navíc hadonož a samozřejmě vy si můžete spočítat v kalkulátoru, jaké znamení jste, pokud nevíte, stačí tam zadat jméno, datum narození, místo narození a ono vám to vygeneruje a ten zvěrokruh, kde už uvidíte, kde vám stojí slunce, to je to kolečko s tečkou, anebo měsíc pro měsíční siderická čtení, což bude zase příště, a prostě jenom najdete měsíček. No a hadonož, jako znamení, je tam takové účko a je takhle s vlnovkou. Tak to jenom, že mi chodí to takhle pěkně říct. A teď už se podíváme, co tu pro vás mám. Vafahel. A já jsem si to myslel, přátelé, protože jsem ho nejdřív zalídnul na spodku balíčko, říkám, že by. Vafahel. Já ho prostě miluju. Vafahiel, to je skromnost a úsilí a říká, přestaň žít v extrémech, postupuj uzemněný, buď jednoduchý, dýchej, uváděj se do středové polohy, napětí předznamenává úspěch, buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš, vytrvej, bezúhonost, nový začátek. Ten Vafahiel říká, přestaň žít v extrémech. On totiž trošku předpokládá, že naše situace není úplně jednoduchá a že nás vlastně takhle od sebe trhají nějaké protichůdné síly a my jsme v těch protichůdných silách nějakým způsobem dobrovolně. A on říká, přestaň v nich žít, nech ty síly, aby se nějakým způsobem spojily uvnitř tebe. Postupuj uzemněný, což je tedy jediná moje starost v tu chvíli. Já mám postupovat uzemněný, co znamená, budu se vracet do přítomného okamžiku, budu svoje energie stahovat do země, každý krok, který budu třeba dělat, budu dělat vědomě, pokud mi to půjde, budu se udržovat v kontaktu s matkou zemí, můžu být v tom pomalejší, nemusím být tak uspěchaný, nemusím lítat cikcak jako nějaká šipka. A dál říká, buď jednoduchý, v té uzemněnosti buď jednoduchý, nekalkuluj, nesnaž se to všechno vymyslet, nepřemýšlej dokola, nebuď tolik extrovertní víceméně, stáhni se do sebe, do svého vnitřního ticha a zůstaň jenom sám v sobě a nech zářit svoje světlo tak nějak jednoduše. Mně chodí po tím, buď jednoduchý, nestrhávat na sebe pozornost. Jo, znáte to, někdy potřebujete udělat nějaký vtípek, abyste na sebe měli pozornost, tím získáte trochu životní energie, že jo, vám se hned rozzáří oči, hned jste jako čertíci z krabičky a jakmile tu pozornost druhého ztratíte, tak, tak vám ta energie opadne. A teď, jako kdybyste si tu energii měli dovolit, jako kdybyste se měli naučit žít sami se sebou. Tedy buď jednoduchý, dýchej, dýcháním přivádím pránu do svého těla a oživuji, takže se snažím tu energii získat nějakým jiným způsobem. Uváděj se do středové polohy, takže když se ty energie takhle srazej, tak vlastně se to ještě celý třepe a já v té uzemněnosti a v té jednoduchosti se snažím o spojení s chrámem svého srdce. U žen mi chodí i s dělohou a u mužů a s 13. komnatou. Nebo s královskou komnatou, jak chcete. A napětí předznamenává úspěch. Jaký úspěch, když se o nic nesnažím, když o nic neusiluju? Je to úspěch v nějaké rovině, kterému nemusím rozumět a nemusím o něm vědět. Úspěchem třeba bude to vnitřní sklidnění. Nicméně to napětí,
to, že se ty energie ještě takhle třesou, to, že cítím napětí, tak to není znakem nějaké vnitřní rozporuplnosti, ale je to znakem toho, že cítím, že se moje realita bude ohýbat a bude se ohýbat ku úspěchu. Buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš. Zase nás to vede do toho tady a teď, nevymýšlej nic novýho. Neměj přehnaný nároky na druhý, aby něco vylepšili, aby něco dokázali. Ne, buď skromný. Buď skromný ve svých požadavcích, buď skromný v jídle, buď skromný v tom, co děláš. Věnuj úsilí tomu, co děláš. Zaměř se na to, co už děláš a nevymýšlej nové varianty a odnože a jenom pokračuj po své línii, vytrvale. Ať je to těžké nebo lehké, i v tíze, i v lehkosti, vytrvej v tom, co děláš. Vytrvej. Nepřestávej v té činnosti. Nepřestávej v tom harmonogramu, který máš stanovený. Bezúhonnost je to, o co se máš postarat. Tedy, aby tvůj záměr byl čistý. Aby v tom nebyly nějaký egohrátky, aby v tom nebyl nějaký kalkul. Jo, tak když udělám tohle, tak ona mi na oplátku tohle. A když bych tadyhle šel, tak možná, že bych... Ne. Prostě se uvolním a když budu cítit, že tamhle mám pomoc, tak tam půjdu pomoct a nebudu tam počítat s nějakou odměnou. Prosím vás, to neznamená, že nebudeme chodit do práce zadarmo, ale tohle to mi přijde jako... takový varovný majáček, aby moje energie nebyla prokalkulovaná do extrému, ale abych dokázal věci dělat s lehkostí, s radostí a protože cítím, že je chci udělat a nečekal za to nějakou vděčnost nebo odměnu, protože můj cíl je dělat ty věci, protože já to cítím, že je chci dělat. Znáte to? Někdy někdo něco udělá, a pak tomu člověku jednou řeknete ne a on se na vás naštve a 14 dní s váma nemluví a za měsíc vám teda řekne čau, když vás potká. Protože ho tak urazilo, že jste mu řekli třeba ne, protože jste to necítili. A je vidět, že na jeho straně byl nějaký kalkul. Že kalkuloval s tím, že když něco udělá, že mu to přinese nějaký výsledek, že tím něco získá. A naopak, samozřejmě to může fungovat i takhle z vaší strany. Možná do něčeho jdete a říkáte si, no, tím, že tam půjdu, tak mu dám vydělat. A pak vlastně zjistíte, že ten druhý člověk to vezme úplně samozřejmě a vy tam zůstanete stát jenom s otevřenou pusou, že tam není ta reakce, kterou jste čekali. A najednou se cítíte podvedení. Ale vlastně jste se podvedli sami sebe, protože jste tam měli nějaký kalkul, jak ten druhý člověk na to zareaguje, co on na to bude říkat. Je to takhle často spojené s dárkama. Dáte někomu dárek a někdo ho prostě jenom vezme, přijme. Jo, řekne díky, ale už tam není žádná oslava toho, že jste mu ten dárek dali, není tam žádná radost navíc. A vy byste měli cítit klid, protože ten dárek jste cítili, že chcete dát. A už je jedno, jak ta druhá strana ten dárek přijme. Nový začátek. Teprve potom přijde nový začátek. Až se vám podaří zůstat v tom přítomném okamžiku, až budete postupovat skromně, bezúhonně, bude tam ta čistota, vytrváte, tak pak přijde nový začátek. Vafahiel, to je poměrně dlouhá cesta, takovou růžovou vatou, takže ten nový začátek není úplně rychlý, není to takové to nastartování ze startovní čáry. Ne, je to jako dlouhá cesta ke startovní čáře. Ten nový začátek je cestou k té startovní čáře a chodíme, že o to víc ho pak někdo z vás docení. Takže vlastně to, co máme všichni společné pro to září, je nějaký pomyslný začátek, ke kterému se vlastně blížíme, ale ještě tam nejsme. No a k tomu nám už potom povědí víc karty, které rozložím. Takže užijte si svůj výklad.
já vás srdečně zdravím, váhy. A to jak váhy sluneční, tak měsíční, podle toho, které sem dorazily. No a já si už jenom domíchám karty a vrhneme se na ten váš výklad. Tak, no, já když se tady dívám na tuhle první kartu, tak mi chodí, že máte možnost dát hodně věcí rychle do pohybu. Což je bezva, protože to znamená, že na vaší straně nejsou nějaké bloky, které by vám bránily v uskutečnění určitých věcí. Takže cokoliv chcete dát do pohybu, do procesu, ten říjen je na to naprosto skvělý. Tam, kde máte akorát trošičku jako zvolnit, tak tam mi chodí, já si tady s váma zamíchám kafíčko, tam mi chodí, že nemáte si jako vynucovat ty věci. Že vy víte, že ty věci jdou udělat rychle, ale nemusíte si je za každou cenu vynucovat. Že můžete vlastně počkat na tu správnou chvilku. Jo. To je právě to, kdy ustoupí váš tady ten vnitřní císař. Kdy nemusí za každou cenu despoticky vládnout tomu životu, ale kdy prostě si řekne tak dobře, tak tady nechám teď to pole odpočinout, tady nechám ty lidi teď nabrat dech, tady ty nechám, aby si to zpracovali zatím, než já si tady něco dodělám. Jo, že vlastně ten císař jako kdyby zvolnil v tom zápřahu na ostatní. No a když se dívám, co jako byste měli zvážit, zakončit, tak jsou to spíš takové ty nové začátky. Takže ty karty jsou dobré na to, že můžete skutečně rozjet cokoliv, ale máte zakončit zbytečné startování projektů, ve kterých vám selžou další články. Že na ně netřeba nebude prostor, nebudou na ně finance, nebude tam energie druhých lidí. Takže je vidět, že ne všechno závisí čistě jenom na vás. Vy sami můžete hodně věcí změnit a rychle, to jo, ale to vaše soukolí už nepracuje tak efektivně a nepracuje tak rychle. Má prostě potřebu nějakého, řekněme, většího odpočinku. No, když se podíváme sem, tak tady vidíme, že vy i v odpočinku víceméně hledáte nějaké zisky. Hledáte zisky v období klidu. A vy, myslím, že i směřujete k tomu, abyste toho klidu dosáhli. Že vlastně to, proč všechno děláte, je, že chcete mít nějaký klid. Zajímavé je, že to, co chcete nejvíc změnit, je váš citový život. Takže se teď koukám ještě na ty předchozí karty tou optikou. Jo? Že ano, vy můžete i vyjasnit spoustu věcí v lásce. Ale zároveň ten druhý potřebuje čas si třeba vaši lásku nějakým způsobem přeskládat, porozumět jí. Jo? A přesto do rovnováhy potřebujete víc než citový život uvést pracovní život, finance. Konec konců, vy ten začátek většinou tady plánujete proto, abyste nějakým způsobem rozhýbali finance ve svém životě. Ale není to ta správná cesta. Místo nového začátku máte se naučit opečovávat to, co máte. To znamená, když bych to zase vztahnul na nějaké pole, tak abyste to pole uměli obdělat, abyste ho uměli i nějak sklidit, i nějak o něj pečovat, vystřídat plodiny na něm, aby se tam, aby to bylo přirozené, aby to vydrželo. A ne, že jako půjdete na pole, vymlátíte všechno, co půjde, pak to spálíte a posunete se o 100 metrů dál. Rozumíte mi ten rozdíl, v čem je, jo? Jak máte přistoupit těm financím?
Zajímavé je, že se máte snažit o to jako nějakou věc prostě z ničeho nic ukončit. Že vám dělá strašně problém nějaký přetahování. Vy potřebujete prostě věc jednorázově ukončit i za cenu nějakých trápení nebo nějakých potíží. Jo? Nejde to, tak nic, tak končíme. Tak děkuju vám pěkně za pozornost, děkuju vám za to, že jste mi věnovali svůj čas, tadyhle se vyrovnáme, ale teď už prostě tady v tom nebudeme pokračovat dál. Jo, tomhle tomu se máte naučit. A máte zároveň i k dispozici pro ten říjen nějakou příležitost k tomu, že vám něco bude hrát přímo do karet, abyste něco zakončili. Tady mi chodí pozor při cestování, protože vám, když vám řeknu, že vám osud hraje do karet, může to znamenat, že vám třeba přestane jezdit auto, jo? A vy na tom autě budete mít postavený nějaký báječný plán, jak něco uděláte. No tak neuděláte, tak přátelé, rozbilo se mi auto, takže tady naše dohoda padá, já vám nepomůžu. A zároveň si oddychnete, protože jste nevěděli, jak jim to máte říct, že se vám do toho nechce. Jo? Ale přijde to až přes to auto. Takže to je přesně ten příklad s tím, že vy, až vám něco odejde, se to máte naučit vzít úplně v ledovém klidu. Jakože nesejde na tom, co vy prožíváte emocionálně. To s tím vlastně nemá nic společného. Takže vy se potřebujete zaměřit na ten svůj vlastní cíl, ale bez toho povyku kolem. Ty jo, tak já toho nedosáhnu. Prostě se mi rozbilo auto, jsem z toho na kaši. Ne. Rozbilo se mi auto. Mrzí mě to? No, ale život jde dál. Já vím, že to zní strašně, když to takhle říkám, ale nějak v tom duchu ty karty chtějí přidat to poselství, jo. Když se ptám, co můžete čekat v lásce, tak že se vám dostane nějakého pozvání, že vás tady jako lidi rádi mají, tak to je paráda. Je možný, že za někým pojedete na návštěvu, že se z toho vyklube nějaká romantická noc a podobně, tak to není špatný. A znovu tady je jako varování před nějakou nehodou, nebo před autonehodou, nebo před tím, že nějaké auto přestane fungovat. Mám tady takový silný pocit, že dejte si všechno do pořádku kolem auta. Ať máte, prosím vás, papíry v pořádku a nejsou to koupený papíry, ku příkladu, nebo nějaký ty kontroly a tak. Chodí mi, že bych asi nevěřil tomu, když mi někdo řekne, a to bude dobrý, to ne, prostě pokud máš pocit, že to není ideální, tak to nech spravit. Jako. Že vyžaduje si tady pozornost dopravní prostředek. A svítí u toho vyloženě ten maják. Máte tu potvrzený i zvůry. Tady máme čarodějnici, která nemůže řídit svoje koště. Takže já bych se ptal, tyjo, jestli brzdy... Brzdy, brzdí, blinky. Blinkry, blink, blikají. To bych si dal obzvlášť pozor. No ale co u těch, kteří nemají nic takového? Vstáhnul bych to na longboard, na kolo, vstáhnul bych to na všechny možné dopravní prostředky, prostě si to nejdřív zkontroluji, než na to vůbec vlezu. A pro ty, co nemají vůbec nic, než vlezu do autobusu, podívám se, jestli řidič má čistý oči, jestli náhodou něco nepožil. A podíval bych se, jestli má autobus v pořádku, aspoň tím laickým okem. A když uvidím, že se mu tamhle čoudí od pneumatiky, tak tam nevlezu. Něco v tom duchu, jo, že vlastně chce se od vás víc pozornosti dopravním prostředkům, než do nich vlezete. Já myslím, že si to přeberete po svým. Tak, a co je potřeba dělat s nadšením? Chodit pěšky mi chodí. Chodit do lesa, chodit do přírody. Chodí mi tady pod tou kartou sbírat vajíčka, sbírat jabka, trhat angreš, trhat rybíci, když to už je asi za náma. To je ten říjen. V každém případě, co se dá trhat? Co se dá trhat v říjnu? No můžete do lesa na šišky. Co ještě? Takovýhle aktivity mi tam k vám chodí. Jako vyloženě úplně mimo mísu vlastně.
Jo, jako kdybyste měli si najít nějakou aktivitu, která je úplně hloupá, ale vlastně úplně geniální na odpočinek. A nevím, dělat štěpky nebo co vás napadne. Sekání polínek už zavání prací, jo, ale možná byste měli dělat úplně zcela něco bezvýznamného, jako krmit žížaly třeba jabkem nebo no, třeba máte žížaly ve sklepě. V krabici. Jo, dávat jim nějaký odřezky. Nedokážu vymyslet nic hloupějšího teď. Tak. Podíváme se, co špalíčky. Co špalíčky k tomu řeknou všechno. Tady, tady, tady. Ty nechtějí. Tak, zahanbení. Vy chcete změnit něco v lásce a možná ten důvod je, že se cítíte najednou z ničeho nic zahanbení. Ale mimochodem, je tady to zahanbení přijde, že je vlastně naprosto v pořádku. Že je hodně léčivé. Vás asi totiž někdo nachytá na švestkách. Uvede do souladu trošičku váš obraz se skutečností, jakože vás to bude možná mrzet, budete se možná z toho červenat, ale bude to prospěšné a bude to uzdravující, tak v tom zkuste zůstat. Zkuste se zaměřit na sny, pokud ve vašem životě bude něco končit. Jo, že vlastně někdy ty konce v tom životě, které nám vlastně předkládá, tak se vlastně tím tvoří prostor pro nové sny, tak jestli máte něco k dispozici v tom říjnu, tak to jsou právě ty konce, které vám mohou otevřít přístup do pole snů, jako začít si snít o něčem úplně novém, o něčem úplně jiném. No a tady máme to naplnění a mně chodí, že vás má něco naplňovat, ale naprosto něco jednoduchého, co nesouvisí s financema třeba, jo? Že vlastně to jít do lesa na ty šišky může být stejně naplňující, jako mlátit třeba, nevím, mlátit proutkem do vodní hladiny. Jo? Takhle, že se mrkneme do těchto karet. Jsou tady jakési dvě ženy, dvě přítelkyně, které usilují o jednoho muže. Ta mladší z nich ho dostane a té druhé potom přijde mladší muž do cesty, mi chodí říct. Nicméně je vidět, že proto, aby získali toho muže, o kterého usilují, tak potřebují svést boj i společensky a jsou tady s tím spojené nějaké pomluvy, o kterých se dozvíte mnohem později, kdy už budete v klidu, víceméně kdy vám o nic nepůjde a kdy vlastně zjistíte, že vy jste ta, která prohrála jako v tom boji. Teď mluvím k ženě, protože tady jsou ženy, ale samozřejmě může to být i opačně, jo? Dva muži usilující o jednu ženu, takže si to jenom převraťte, pokud jste muž. Tak takhle se vyjádřily karty a k vašemu říjnu, no a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout a snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná, takže mnohokrát děkuju. Co to bylo za život? Co to mělo všechno za smysl?